Zdarec Carbando. Takže nacházíme se na svazové pískovně. Budeme jezdit vždycky dopoledne na pár hodin, když jen se po škole. A cílem je tentokrát vyzkoušet nový krmáky od LT Bike, co mi doporučil Milan Trešel. A hlavně chceme vyzkoušet novou montáž. Jste tady všichni viděli hodně z vás video od Kordy, kdy vlastně ty průvodní záběry, jak ty kapři tam brali, na nějakou montáž přišli. A shodou okolností nám vyšly nový háčky od Delpinu, který si na to vlastně úplně absolutně skvěle hodí. Takže sestavu udělám podobnou, akorát trošičku to změním, malinko tu montáž upravím, ale v podstatě to bude stejný princip a uvidíme, co nám to přinese. Takže budeme doufat, že to bude lítat a něco nafotíme a natočím. Tak jo, kaprům zdarec, jdeme na to. Takže jak jsem říkal, máme nový háčky, Delpin Ton Longer. Poznáte je takhle, že vlastně mají fialový obal. A už název nasvědčuje Longer jako dlouhý, takže je to tam ten styl háčků. Že jsou dlouhý, opravdu dlouhý. Takhle vypadá. A vlastně hrozně dlouhý to ramínko. A si říct, teda to je docela slušný lepidlo, jakože jo, když tam takhle to, tak jako hned má tendenci lepit, no. Zdrav ještě kolik vydrží ryb. Já teda mám ve zvyku opravdu nerad dobrušuju háčky. A vím, že někdo to dělá, nevím, nechci říct, že s tím šeredím, ale prostě já fakt nerad dobrušuju. A prostě když ten háček nelepí, tak radši to převážu. Prostě. Já nepotřebuju pro ty za 20 000, ale háčky prostě musí být žiletky, takže já dělám 1000 návazců za sezónu a po každý to měním. Jestli do něčeho investovat, tak je to prostě do háčku. Dla mě. Takže vyzkoušíme tu novou montáž. Malá Korda. Trošku ji změníme. Ten obratlík vlastně tam dáme s kroužkem akorát. A bude to taková skoro 360, by se dalo říct, no. Ale uvidíme. Třeba to nebude fungovat, třeba to je nesmysl, ale já myslím, že by to mělo fungovat. Naopak si myslím, že by to mělo být ještě nebezpečnější. Proč to nevyzkoušet, že jo? Přece o tom ta rybařina je. Takže naděláme si pár montáží a to tam prudnout. Chytat teda budu anču, Splash Bites, jahůdku, protože krmím jahodou LT Bites, takže jahodová popka, jahoda perníček, ještě růžová navíc, což v tom videu taky bylo jakože prostě funguje, což už my víme dlouho, že to funguje, no tak to je trošku propálenější. A k tomu budu používat rozpustku švestku, vždycky půlku dám, no a uvidíme, děj se vůle boží. Tak, takhle mám připravenou montáž. Tady jako já si to očko vždycky navážu, takhle si prostě udělám šňůrku, abych to nemusel po každý škvařit a dělat po každý. Prostě je to jednodušší, rychlejší na výměnu, že jo. Ten úzlík si pak dám vlastně do toho očka obratlíku, asi natáhnu. Tak, 10 minut nahozeno. Test nové montáže a la Korda s novým háčkem od Delpinu. A takhle to vypadá. 10 minut. Tak jsem na to zvědavý, na kolik záběrů jsem schopný si dostat z toho montáži. Super. Tak co pak se tady děje? Jak se to tam odtucává? Tak nalevo mám tu novou montáž. Tam byl ten záběr po 10 minutách. A napravo mám
klasickou montáž, full carbon s tímhle háčkem, ale mám to udělaný přes smekací kroužek a rovnátko na něm. Chtěl jsem schválně udělat porovnání, jestli bude nějaký extrémní rozdíl jako v záběrech, že dejme tomu třeba 10:1. Takže zatím takhle. Teď to tam něco potom. Otázka je, kdyby tam byla ta druhá montáž, jestli už by tam byl nebo ne. Uvidíme. Zatím to vyzkoušíme, pak nasadíme na oba pruty stejnou montáž, tu novou, a budeme chytřejší. Teď jsem možná rád, že tam nemám tu kameru jak ty oni, protože asi by mě omylo to vidět, jak to natucne, vyflusne. Kdo ví, kolikrát už to měli v puse tam, že jo. Přesně tyhle pípance. To je píp, nebo jak se swinger jenom přizvedne, lehce ani to nepípne. To asi pravděpodobně přesně ono. Je to nasáje, vyflusne. A nebudem čekat. Důležitě je tam aktivita, že ty ryby teda mají chuť. Je předpoklad k tomu, aby se něco testovalo. Není poprutka, tyjo. Pěkný záběr. To teda. Tady je podřeh, tam jsou stromy napravo, hajzlik, moc dobře to ví. Další kluk. Montáž klučou. Se nechtěl rozloučit teda. Jen jsem vypl kameru. A padák. Ten jde proti mně, to je padák jako kráva, takže jdu to seknout. To je druhý kapr, třetí záběr, šel jsem v kolik? Šel jsem někdy v 9 a je 10:45. Dva proměněný, jeden spadlej. A tím teda vlastně vyhrává montáž klasická fluorokarbon s tím smekacím kroužkem a losos anča. No to byly dva záběry a tam na to montáž jeden. Tak když jsme dělali nějaký PVAčka, jsem si vyměnit malou zkoušně došla a dělám PVAčka, co jsem měl v zásobě, tak rychle pryč. Takže nadělám si, ať mám i na další dny. No. Máme tuhle tu dvojitou vlastně teď, takže tam je velká malá v jednom. No, klasická náhradní, že jo, PVAčko. Navlíknout jak za mladá.
Vlastně to nešlo. Mám takový mix. Klasika pstruhovky, mám tam nějaký čiliny, nějaký krylovky od Michala. Ani to nedělám, netlačím nějaký válečky, nedávám to na váze, dám to klasicky jenom na háček, takže vždycky nadělám jenom kuličky, takhle. Klasiku. Jednoduchá. Klasická kulička, přímo na háček. Tak, teď jdu udělat 50, ať mám zásobu. Takže připravím to, natočím to, snad natočíme i nějaký pěkný záběry. Koulou žrouti. Co popadá, to zlikvidujou. Takže no, tak to má být. Tady nic nezůstane, nikdo nepozná. Uklidová četa. Vidíte, holky. Jen to vždycky zežerte všechno, i ze břehu. Tady nic nezbyde. Je vidět, že skončily prázdniny, už je klid tu ty vody. Když se podívám přes celý písák, tady vidím 3 rybáře. Je to absolutně bomba. Takže věřím, že ty dopoledne by mohly být dobrý. Sice vždycky na pár hodin, ale je obrovská šance, když tady není tolik krmeno a takový tlak, že ty ryby prostě naučím. No. Tak uvidíme. Takhle chytám pěkně. Zkouším tu novou montáž. Tak jsem zvědavý, jak to bude pokračovat. Začalo to moc hezky. Ještě tady mám teda krmáčky. To jsou ty na doporučení Milana Trešla. Rybářský servis Břeclavi. Prodávají LT, krmný kůle. Takový něco jak Blažek, no. Akorát teda jsou takový, že stěstovatě, jo, proti Blažkovi. Fakt je to těsto, setřete a to. Akorát teda potřeba opravdu kobru namočit, protože jinak praskají při krmení. Takže opravdu namočit kobru, pak je to pohoda, no. Ale jako, myslím si, že za ty peníze na takový to krmení dobrý. Jo, samozřejmě to zase není o tom, že tam naházíte do vody 20 kg najednou, protože to je levný, jo. To pak akorát tu vodu fakt zničíte. Prostě krmit s rozumem. Nemůžete krmit 20 kg, když nevíte, jestli to bere nebo ne. Prostě začněte normálně, krmte kilečko, počkejte na záběr, když to bude brát, tak dokrmujte furt, jo, ale není to o tom tam přijete naházet tam 10 kg, když nevím, co se bude dít, jo. To pak hníje na dně a jsou skurvený vody, jo. Akorát se ta voda kazí a ty ryby umírají. Prostě nebuďte blázni, krmte normálně. No. Tak, vylezlo nám sluníčko. Po těch deštích konečně. Takže se trošku oteplilo malinko, ráno bylo jen 15 stupňů, 14, teď to trošku stoupá. Tak a přikladí někde. Takže přišel čas na pěkné pitlíčky. Takže tu jednu montáž budu chytat klasická s PVAčkem a tu jednu montáž budu chytat takhle v pitlíku. Použiju právě tuhletu montáž. Tu novou. Takhle. Švestičku s jahůdkou spustnou a dám to do pytlíku pěkně. Nasypu to těma pstruhovkama a to tam. Ať má ještě kluci. Ještě mám tak 2 hodinky lovu, tak doufám, že to něco vyprodukujeme. A tím teda 3x3, jak jsem říkal, 2 z vody, oba 2 stejný, to je ta 70. Bude to asi se prochytávat, no, ale důležité jsou záběry, že jo, nejsem tady za diváka.
A o tom to je. Chodíme na ryby chytat, ne čumět. Takže takhle zamotáno, zasypáno, vánič. Najjednoduše. ho propíchat, pustit vzduch. A bombonierka tam může letět. Takhle ta jahůdka tam bude schovaná. Jdu to tam poslat, ať to tam ještě řádí. Ještě to má 2 hodinky boje. Tak přijde nějaký pěkný lamcák, aspoň nějaká desítečka by mohla dorazit. Jdeme na to. Tak natáčím videa, čumím na radar, že jo, a šup. Slejhák jako kráva, než jsem to stačil všechno pouklízet. Já jsem teda viděl, tam nějaký malý deštíček má být, tak jsem si vzal normálně klasický jenom deštník, říkám, nebudu brát bronko ani ten malý stan, takový rychle rozplínací. A říkám, musí deštník, kdyby náhodou, no ty vole. To bylo rychlý, no. A to bylo jako, to se kouknu najednou, říkám, co to je za černotu. No hele, to bylo 30 sekund a jelo to. Průtrž jak kráv, jak jsem říkal, všechno tady vytahaný, všechno jsem měl, že jo, samozřejmě. Takže rychle ukucu PVAčka, tohle no komedie, no. Krása. Ale co? To je rybařina. Když jen teď mrholí, tak je to dobrý. Naštěstí to bylo jenom chvilkový. Takže jsem takhle přikryl podložku aspoň narychlo a jsem tady zalezlej pěkně pod deštníčkem. Takže jsem čekal, že přijde ještě záběr v tom největším lesu, jako tak bývá. Naštěstí ne, no. A je po dešti. Tam už teda světlý, nějaký mrholec. Tak doufám, že mi nezmoklo to nový PVAčko hnedka. To je byla radost. Co by to hnedka rozmočilo celý. Snad ne, no. Uvidíme. Budeme chytřejší, až to přestane. Budu zkouknout. Snad jsem to stihl včas zakryt. No, ale počasí na ryby je ideál. Ještě hodinka půl, no. Šance na záběr furt. Věřím tomu PVA pytlíčku. Já to chytám hrozně rád, to je super věc. To je prostě účinná strategie. Tu hromadu prostě peletek tyka přemilujou a tím jasně jedna prostě skrytá návnada. No, tak co, už přestane? Nebo začne ještě znova? Tak ještě asi se něco žene trošinku. Jo, další kolo. No, to nevadí. Tak co pak? Zrovna jsem se chystal, že stanu, přestává pršet a pípanec, ale teď se tam hodil kapr zas. No tam kluci.
Takže by už švestička s jahůdkou. Nějaký mlsounek pěkný, jak přijede. Pojď, mám to. Pojď to rozjet. Břicho mě kručí, mám hlad. Ještě od rána nejet. Já jsem sváču si vzít zítra. Jsem si dneska zapomněl Matěj a hládek mám už pěkný. Držaj pionýr. Tak co? Rozjedeš to nebo ne? To vypnu a to je jízda, to je jasný. Takže, mám poslední 2% na baterce. Nedalo mi to dneska, já jsem nakrmit z autodílny. Říkám, nakrmím jenom, ale měl jsem 2 hodinky čas, říkám, já to zkusím. Člověk nikdy neví 2 hodinky. Rup. Brutální lisac. Nádhera. Montáž se dělal úplně neuvěřitelně. Krásně to měl v tom dolním pisku, teda musím říct, že teda mazec, tohle jsem nečekal. Dneska. Ty vole, to je ryba. To je nádhera. Bomba, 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 bomba. Tak, konečně jsem se dostal po 2 dnech zase k vodě, protože předtím furt lilo. Přišlo to brutální ochlazení, takže se opravdu ochladilo na 10 stupňů, z 30 to skočilo. Prší, začínají povodně po celé republice. Snad se neplnějí ty prognózy, že budou nějaký 100letý vody, doufám, že ne. No. Jako dneska jsem jel a už to je na louce vylitý totálně. Ale i potok už jel a jak je vylitý, tak už jakoby je povoden vždycky. No. Tak snad to nebude nějaký brutál, bude takový jak na jaře. No. To sice nějaký bordel nadělá, ale ne takový. Doufejme, no. No, dneska se teda trošku už 3. den vlastně těch dešťů, tak se trošku ráno dneska vlastně měl přestat na chvilinku. Takže jsem si dal budíčka, koukal jsem na radar ráno ještě. Přesně to vycházelo, že kolem té 7. je takový 20-minutový úsek, kdy vlastně nebude skoro vůbec pršet. Takže jsem to tak naplánoval, abych jsem přesně narazil na 7, vytáhl věci. Jen jsem to připravil, rozložil brolíčko jsem si vzal, abych nebyl pod deštěm. A jen jsem rozbal brolíčko, nahodil, tak šilu začal zase pršet, jo. Ale už to nemá být nic brutálního, no. Akorát zítra teda má zase znova jakoby tak větší, no. Takže zítra nevím, jestli pojedu, protože zítra už to tam vypadá zase na srážky jak blázen, no. Ale uvidíme, že jo, nepřijde pár záběrů a jedu, že jo, to je jasný. Déšť, nedéšť. Ale má to teda výhodu, že musím říct, že jsem tady skoro sám. Zádu jsou 2 blázni s bivakama akorát, ty jsou celý víkend. A já vlastně jsem tady teď sám. Opravdu těm lidem se v tomhle nikam nechce. Takže jako výhodu to má, no. Teď uvidíme, co to ještě udělá s těma rybama, že jo. Přece jenom před 5 dněma byly ještě pomalu 30 a teď je 10 stupňů, že jo. Tady sedím v termu, v podzimním kompletu a v zimní čepici a na nohách sněžnice, sněhůle, že jo. Takže uvidíme, co to udělá s rybama, no. Minule jsme skončili tím listcem padáním, 20jáškem. Takže jsem včera zase doma řádil, vázal jsem si ty návazce nový. Nadělal jsem si zase, že jsem udělal 3 varianty. Tak uvidíme, no. Ještě jsem zkusil na ten jeden dát místo v obratlíku vyloženě jenom kroužek smekací. Aby to bylo fakt vlehoučký. A tam si myslím, že tam na tu waftersku právě, aby to opravdu bylo tak, jako že když to šlukne, tak mu to do té huby vlítne prostě. No a pak předpokládám, ta funkčnost montáže prostě bude smrtící, že jo. Ale uvidíme. Mám to zkoušet a budeme chytřejší až po pár měsících, že jo. Ale zatím se mi to teda líbí, ta montáž, no. Uvidíme. Pak za těch pár měsíců uděláme si nějaký ščot.
a řeknu si OK, tohle je montáž na velké ryby, anebo řeknu standardní montáž, nic zázračného a jede se dál, že jo. Je to ta trošku pakárnička na přípravu, ale říkám, dá se to, není to zase tak nějak hrozný. Tak jo, jdeme chytat. Nakrmil jsem na montáž přímo, dneska jsem už netel, včera jsem vždycky dal po 2, po 3 kilech jsem naházel, předevčírem. A dneska jsem hodil s PVAčkem montáž a na ní jsem naházel jen 40 koulí jenom, vyloženě na ty montáže, abych to neměl rozprostření, protože nevím, jak ty ryby reagují, že mohli přestat taky žrát, tak zase se nechci připravit o záběr, že jo. No, tu si dá čajíček, jsem si uvařil do termosky. Skočilo to pěkně, no, připadám se někdy v listopadu. A jak zase porostou houby, že jo. Takže cajk. No, poučen, už jsem si konečně zavol i vidličky zadní, které musel být, minule z toho deště, tyhle jsem měl zajebaný navijáky, signalizátory, všechno. Takže jsem hnedka letěl do sklepa a vydal jsem si ty zadní vidličky. Tak už to jenom vypadá líp, no. Tak už mě to nevadí, už může vypršet jak chce. Takže máme zase dopoledne. A snad se přihlásím brzo s nějakou rybou. Tak, a už to jde zase ve stejným módu. Dešťová pauza skončila a vychází slivák zase. Máme radost tomhle toho. Ale to máme promoklý oblek, no. Ještě jsem si vzal to termo, to je fajn. Maká musím dát bacha jako běžný prutům, protože to je pěkný kuziště tady. To bude sranda, i tam uvřou, když už dolávat rybu, tak může skončit hodě, to bude klouzat jak blázen. No, jsem byl patrný trošku na to. Víme, co se bude. Ale tady slyšet šplouchance. Si tady vždycky nějaký, nevím jak je to velký, ale jsou slyšet šplouchance. Někde tady kolem krmáku to je slyšet vždycky. Ještě jsem měl, já jsem byl dur zbytečně, dokud není záběr, jak budu dolezlý. Ale už tak třetí během hodinky, co se plácnou, no. Tak teď už jenom tu jízdičku. Snad něco přijde, no, potěšil by, aspoň 10 káček nějaký, aby si potahal, když se sem trmácím, potěšil by. Tak jo, chci tam připravit tomu něco píple. Tak jestli to na chvíli rozjede, tak pojďme doště na nás. Tady záběry zatím, jak něco děje. Jeden ten bohužel spadnul, hnedka po záseku jsme tak 20 sekund ani ne na ping. Ale nic velkýho. To cítí, že to je asi nějaká malá ryba, no. Zatím je to do těch 75 všechno. Škoda, musím se balit za hodinku. Jako bere to slušně, no. Tady pod bivakem, tak si myslím, že to asi bude masakr. Když se člověk tady nezastavil. Jo, otázka času, když už tak nějaká pořádná mamba, no. To pojedu ráno zás, víc zás je teda deště, ale pojedu. A nemůžu nechat jen tak být přece. Jako jinak mě je fajn, no. Dobře oblíct, to je celý. Pak vám to je boost. Co mám čajík v termovce, jsem spokojený.
Mám čajíčka vždycky a cajk. Uteklo to teda to dopoledne, to je masakr. Jak jsou záběry, no tak to je ono. Člověk se nenudí. Dal jsem si ještě návazce nějaký. Dobrý, dobrý. První ryba, co myslel, nám se teda spadla. Což je vlastně tak už kolikátej, hele. Tak co? Buď cála. Jdem to pořádně. Jdem. Nějakých 12 záběrů, myslím si tak 12 záběrů už vlastně bylo na ty montáže. První ryba, co mi spadla, no, ale jinak píšený vždycky perfektně. Takže super, super, super. To je tím fakt dobrý pocit. Ještě asi půl přehodit, no. A chvíli počkám ještě, jestli něco, ale není dobrý takhle ty pásy v trávě. To udělalo trošku dál a možná chyba. Tam už asi bude travička. To vypadá, že nám místo nějaký jásajáci mají, jak se tam hodil 2x, 3x nějaký malý kapřík. A chvilkama vidím prostě nějaký swinger vždycky poskočí, nebo se špička začne ohýbat při to, že evidentně tam něco zlobí. Nevím, si cucají ty pelety z PVAčka, těžko říct. Takhle, samozřejmě budu radši, když tyhle to brát nebudou, že jo. To je jasný. Ale jak se říká, když jsou malí, tam jsou velký. Takže ono, to je dobře, tam šmědějí tyhle ty mrzáci. Oni aspoň jsou ty větší ryby a když se pojďou podívat, co se děje. A pak si to tam může šluknout. Teď bych chtěl mít ty podvodní záběry. Myslím si, že tam bude ryb. Že se naučili ty ryby na těch pár dní krmení tam prostě. Že vidí, že jsou naučení. Otázka času. Přijde asi nějaký lepší, si věřím tomu. Doufejme, že dnes. Že to ještě stihnu. Takže budu makat týden a pak možná za 14 dní, no. Zas. Jak bych třeba 3-4 dopoledne mohl mít pro sebe. Jencek pojde do školy. Tréninky odpoledne, takže bych vždycky mohl a to dopoledne zase vypálit, no. No uvidíme, no. Mám plánu to udržovat, každý třeba 2-3 dny, že bych jsem zajel ještě překrmit po cestě do práce. Aby ty ryby tady furt byly. No to taky na jednu stranu dobře, ono ty ryby si získají zase ten svůj klid a pocit bezpečí. Takže pak, když člověk zase bude chytat po týdnu s montážema, tak se můžou divit ty ryby. Ta důvěra už bude asi jinde. Takže proč ne? Kdykoliv je možnost jezdit si překrmovat fleky, tak jezděte. To dělá strašně moc, fakt to dělá strašně moc. A ty velké ryby to obrovsky znát, obrovsky. Když je místo, který je fakt krmený a nechytá se, tak to udělá hrozně moc. Nevím, tenkrát myslím Jirka, nebo kdo to říkal. Jirka, že přesně, že ty první dny po tom krmení má vždycky hnedka velkou rybu. Já úplně s tím souhlasím, přesně. To je o té důvěře, no. Prostě se ty ryby tam krmějí v klidu a pak vlastně si přijedete vyjížděl s montážema, no. Takže boom a šup, překvápko. Hlavně, že už neprší. Myslím si, že to těch pár dnů teď stačilo všem v této republice.
snad už za dlouho nic takového nebude opakovat. A přijedu domů, taky budu čerpat, mám ve sklepě vodu, ale to je od spodní vody. Včera jsem taky čerpal 5 hodinek a dneska přijedu a myslím si, že mě to čeká samý. Jo. Že teď pár dní bude prostě ty spodní vody, je hromady a to je vidět i na těch polích. Mají vody, pole jsou pod vodou a přitom tam nic neteče, že okolo. Ale prostě jak ty spodní vody jdou nahoru, tak je to přervaný, no, je to přervaný. Teď mám já tě klid, no, ať pár dnů neprší, ať se to stačí srovnat a sklidnit všechno. Čumte, jo, oba pruty. Ty vole, to je ryba. To je váha. Tak teď nevím, se zamotal do druhého. Asi jo. Padá to tak. A nebo najelo hejno. Můj jde pod ty stromy, ty vole, jak oni to vědějí, hajzlíci. Ale teď jsem ukázal kapr na krmáku. Asi tam sedli kluci teď, to vypadá. Běž od těch stromů. Tak bordel nějaký pěkný, koukej. Jestli to neudělal ten... Ne. To nebyl amur, a to celá váhu. To musel být hodně dobrý amur. Tam bude ten backlit odskočený. Tyjo, ten bordel. Je brutálně bordel vodou. O rány. No, to jsou amuři vypady. Krmím to jahodou, se ani neděju.
Střik. Dlouháne. Taky divočáci, no. Nádherně píšenej zase. To je ulomený, ne? Doufám, že ne. Nádherně píšenej. Ale má chybu. Montáž je bomba. Super. Našel jsem si tady takový místečko, kde je přístupný. Čekám, kdo na mě přijde. No, uvidíme. Jsem včera nakrmit. A dneska to zkusíme zase. Tak uvidíme, co se bude dít. Tak to zvědavej. Nasadil jsem teda nový háčky. Dal jsem větší. Tak uvidíme, jak bude funkčnost montáže. A na druhý put jsem dal Dčko s malou ančou, ať mám porovnání montáže, co se týče záběru. Tak, za chvíli mi to spláchne, dnes se další déšť, takže mám z toho radost. Mám konečně volno a zase déšť, no tak to je po mně. No, co tě nedělá, jinak teda zatím 2 záběry, takže dobrý. Kojenost. Já si to pravděpodobně zabalím dřív, jestli bude nějak hodně pršet, mám jenom deštní, tak to zabalím dřív, uvidíme. Ale zase šance na velkou rybu, že jo. Bylo hezky týden, když jsem byl v práci, no tak teď by to s nima mohlo, no. S těma lepšíma. Víme, šance je, leží to tam. Musím říct, teda vlastně jeden záběr byl na Dčko a jeden záběr na tu novou montáž, ale už jsem teda dal větší háček, dal jsem toho šenka, aby to bylo jako jedovatější, to ostří. Uvidíme. Ten se dělal pěkně zas, no, to mělo krásně. Ten neměl šanci spadnout. No a chytám tradičně anču a sardinku. Objeva v tresverze. A je to tady. Dá se, víte, začíná déšť. Tam se něco píplo. No, těšil jsem se na sluníčko a zase déšť. A to nevadí. Joďky vydržíme pod dešníkem, to je sám zapade, to vyberu pojedu. Ještě mám před sebou 4 dny, to ne, 3 vlastně. Takže na pohodu. Takže končím. Musím valit, vyzvednout Jenska, pak půjdeme na formatrénink. Takže první ráno vypískal mě 4 záběry. Dneska teda 3 na Dčko, 1 na tu novou montáž.
Takže uvidíme, no zatím jeden pěkný kapr přišel, tam to bylo takový ty 70, 75, takže jako super velká spokojenost. Ještě jsem nakrmil teď, ráno zase vypálím. Myslím si, že by to mohlo být zajímavý, no zítra se nechci jet na 4. Uvidíme, jestli snad vstanu, to je další věc. Ale myslím, že jo, že vstanu a ráno bych to zkusil na 4, abych tady byl za tmy ještě, dokud se ještě může. Ještě měsíc nám to končí. Já jsem zvědavý, no, jako začalo to dobře. Myslím si, že by to mohlo být zajímavý. Jsem zvědavý fakt opravdu, na co se dostanu. Furt tam jsou pípance něco, nevím. Bylo by to hezky tady vypadá jako mambu, no. Kde jinde, když je na téhle vodě, že jo. Tak jo, tak dobrý, tak zatím čus a zítra pokračujeme. Tak to je jízda. Pěkný šupik. Sardenkova vtrs. No, montáž. Tak 75, 80. Díky, kámo. Jsem pustil kapra, už pípal druhý prut, jo. Minutu potom. Dobrý, jsou tam kluci. Teď ještě tu být mamku nějakou. Dneska teda zatím 2-0 vede nová montáž proti Dčku. Vidíme. Tak co, odcucával se nebo co? Asi jo. Dneska od rána, kolikátej to je, ty vole, 3. nebo 4. zase už? Tahle sorta, no, to je tak 75, 80. Ale dobrý, závěry jsou, sardinka jim chutná evidentně, takže pecka, tak čau. A pošlete už k mamku nějakou. Přijel Han se chce podívat, jestli než přijel, tak jsem přišel o brutální rybu. Myslím si, že to bylo něco podobného. No a po půl hodince celý Hancek byl, tak se to rozjelo a stejná liga. Takže ryba, nevíme kolik, 28 podložkou, takže hodně přes 20 to bude mít. Takovýhle masakr. Takováhle ryba. Kluk. Jasný. Dej mě fotky ještě takhle, Hansko, jdeme pustit. Kámo, děkuju. Ať se dá. Tak, den 4, po 10 minutách. Šup, klasika šupináč. Je to zase ta stejná sorta, no, 8-10 kg.
Super, jdeme pokračovat, stříde třeba nějaká Big Mama. Pecka. Čo, gámo? Tak, čtvrtý den. Testování nové montáže na nové vodě. Jak jste viděli, jak před chvílí jsem vytáhnem po 10 minutách hnedka kapra. Taková ta klasika, zase stejná sorta jak food. Dneska se udělalo hezky, teda ráno ještě pršelo. Nevím, někdy v 6 ráno přestalo. Já jsem dorazil na 8. No a teď je tady krásně, ryby se furt ukazují, hážou. Je to dobrý. Hlavně tady nikdo skoro nechytá zase. Myslím si, že hrozná výhoda je, jak všichni ráno odjíždějí do práce, tak je tady prostě přes dopoledne klid. Je to ten paradox, podle mě, který bych se prostě naučil žrát přesně takhle z tyhle hodiny. Když to vemete, tak vlastně po druhý, kolem třetí zase všechno vrací z práce, takže tam nalítá stovky prutů, nějaký krmení, ale dopoledne prostě tady vidím vždycky jenom pár rybářů. Takže si myslím, že ty ryby tady to moc dobře vědějí. Tak je otázka, co velkého dalšího se podaří. No. Na to zvědavej. Škoda je na že to bude poslední týden, protože Michal měl úraz, tak mu asi budu muset jezdit pomáhat. Uvidíme, jak to bude. Takže to vypadá, že podzimu tolik tomu nedám, jak jsem plánoval. Ale uvidíme. No to nějak vždycky dopadne. To by rád, no, kdyby se ještě povedla nějaká kobylka jak minula. A jako věřím, šance. Už teď mám splněno, to je vlastně za 3 dny a vždycky jsem chytal kolik? Nevím, 8 hodin maximálně. Ty dny, no, 2x 6 hodin, jednou 8 hodin, takovýhle ryby, jo, to bomba. Takže dobrý. Mám ty krmáčky furt, používám. Do toho přihazuju úsíjáčko, Splash Bites. To je vlastně taková citronová oliheň, kořeněná. No a chytám ančovičku a hlavně sardinku vaptersky, no, to je zabiják. Taky trošku oříznu, mám to naházený v dipu a to vlastně používám, no a to mě funguje nejvíc, no. To je fakt nacuclý a je to takový těstovatí trošku, jak se to rozpadá, jak je to okrájený, tam tvrdá šupka. Takže to těm rybám vyhovuje, no, ale hej, plásnu. Je dobrý, dá mě spokojenost. Ještě máme dneska 5 hodin lovu posledních tento týden, pak zase turde práce. Tak dá snad svatý Petr a páníka přidají a podaří se ještě nějaký lomcák pořádnej. Tak zatím čau. Takže tohle je moje nejúspěšnější nástrah. Takhle to mám waftersky, naházený v dipu, mám tam i nějaký popečky a mám tam i umělou kukuřici růžovou. A tohle z toho vždycky vyndám peánem a na háček oříznu, pak to ještě smočím a tohle z toho mě lítá nejvíc absolutně. Myslím si, že na tuhle montáž se to absolutně hodí, to je skvělý, fakt dobrý. Paní sardinka. Tady další krasavec. Takový souboj. To už je jaká lepší ryba, no. 13. To je mít. Fajn ryba. Tak čau, kámo.
Tak tohle, to už je jiná sorta. Tohle už je zase pěkná Big Mama. Myslím si, že tak 18 kg 100 pro. A jde, jdem připravit focení a masakr, ryba je kráva. Tak, další den, další brutální ryba, 5. záběr dneska a zas ryba, nevím, podle mě tak 19-20 skoro. Takovýhle zase šupík nádherný. Vždycka. Mám radost. Krásná ryba. Super. Jdem ho pustit. Další krasavec do sbírky. Super ryba. Vždycka. Tak čau, kámo. Tak zdravím. Tak. Máme tady další pokračování testování montáže. Jsem zas na té nové pískovně, kde jsem minule zachytal pěkně. Akorát teda jsem si včera nestačil nakrmit, že jsem tady byl, že si nakrmím, ale bylo tady dost rybářů, tak jsem nechtěl zbytečně před nima krmit. Já jsem se na to vyprt s tím, že dneska prostě pojedu a nakrmím až na konci lovu pořádnějc. Zatím to teda nepíplo, už se chystám balit. Tak jsem ještě nakrmil, no a uvidíme zítra, no, zítra se ukáže. Bylo vidět, že tady ani nejsou ryby, jako. Prostě to krmení dělá hodně, no. Když si fakt člověk zajede 2-3 dny na krm předem, tak to obrovsky pomůže. Teď je to mrtvý zatím, teda dneska fakt to ani nepíplo, ani nebylo vidět pohyb, proti tomu se tady vždycky dělo. Prostě ne. Ale nevadí, já jsem s tím tak nějak počítal, že spíš jsem si říkal, že kdyby přišli záběry, že by byl takový bonus, no. A je to nakrmený a teď ráno můžeme vypálit. Mám připravený čerstvé montáže zás, takže to tam můžeme střelit zítra a uvidíme. Zítra budeme chytřejší. Dobrý, no, třeba minule jsem to taky mohl trefit, že on jsem foukal vítr, mohl to být ryby nahnaný, no. To je jedno, poznáme. Tak jo, já to půjdu balit a zítra budeme pokračovat. Tak zdarec. Tak, další týden pokračování. Včera jsem byl bez záběru a dneska po hodince tradiční šupy kolem 10 kg. Takže super, jdem to tam nakoučovat znova a jedeme dál. Takže druhý týden, třetí den, 10 minut nahozeno. Ale zas klasika, 10, no. Ale dobrý, potěší. Super, opět tradice. Treska. Jsem ji rozpůlil, jo. Tak dáme novou. Díky, kámo. Počkej. Tak čau. Pošli big babičku. Tak. Třetí den. Druhý týden na nový lodě. Hned po příjezdu jsem do toho jednoho. A po půl hodině další a tentokrát jsem se ho vyfotil. Taková ještě 12-13, ale takový hezký, pěkná koule. Takováhle kulička. Krásný ryba s potenciálem jako kráva. Bomba. To je ryba. Jednou bude hrozný dělo. Ticho. Nádhera. Díky, kámo. Můžete pustit.
Tak, další parádní ryba. 20 minut po tom šupíkovi nahodil jsem to, 10 minut převazuju druhý prut. Teď jsem ho ustřelil pod břehem, a najednou říkám, co to je. Teď koukám špička doleva a je z toho další brutální lisec. Takový. Nádherný. Parádní. Divočák. Pecká ryba. Brutální ryba, brutální, krásný, čistý lisec. Nádherný, super.